kteří čeští rugbysté budou tento zápas hrát. My se vám je budeme snažit představit ještě v průběhu hry. Hraje se 2x 40 minut, je to ta rugbyová klasika. No a tady Michal Schlanger, chyběla mu podpora na zemi, krásně jsme hráli, ale pozor. Línovka Barbarians, Sterzakrma, podívejte se, jak je hbitý, jak se dokáže najít prostor. A to je právě to, o čem jsme mluvili. Ta neuvěřitelná vyspělost hráčů, to prostorové vnímání, rychlost. Podpora. Nikdy nehrál ani za reprezentaci. To se ani jeho týmu Reds v posledních letech nedaří v Super Rugby. No ale podívejte se, jak čeští hráči velmi dobře pracují. Vyhráli jsme soupeře a teď postupujeme tlakem dopředu. To je jediná možnost, jak můžeme legálně čistě procházet. A podívejte se, jak se nám daří míč na Míra Němeček. Je to dobře svázaný mol, teď už jsou ale čeští hráči venku a musí míč rozehrát. A pozor, nedali jsme si pozor při tom čištění, míč zůstal volný za rakem a teď může následovat rychlý protiútok. Nádherné přenesení hry až na pravou stranu, to bylo úžasné, hlavně ty dvě přihrávky takové zafintované a teď jde Morehen dopředu ve své kapce, aby mohl nějakým způsobem překvapit a přehrát soupeře, zvlášť na té nejvyšší úrovni, kdy spolu týmy hrají několikrát do roka, tak opravdu rozhoduje každá maličkost. Vynikající znovu práce. Ale ještě není konec. Tyrzakr, zpětná přihrávka. A podívejte se, jak rychle si Barbarians předávají balon. A je to pětka. Je to pětka, položili s číslem 3 Toby Smith. 2008 až 2013 získal bronz coach Crusaders. Slavného to týmu Super Rugby, za který nastupoval třeba Richie McCaw nebo Dan Carter. A pozor, jak jednoduše Barbarians prošli českou obranou. A je to další pětka v 29. minutě. Matt Feres. Míček je tedy v pořádku. V současném rugby je trendem doslova pitvat v aktuální kondici při tak vysoké úrovni na těch nárazech. No a to je, vypadá to, že pohodová další pětka pro Barbarians. Na jaký výkon se musí připravit a od toho se to celé odvíjelo, určitě nebude. Pozor, tady je nebezpečná situace pro český tým. Výborná skládka Žaluda, ale i přes... Tam byl takový nešťastný zákrok české obrany určitě. Toby Smithem s číslem 3. A nádherná atmosféra na tribunách stadionu na Markétě. Velká škoda pro Čechy, že jsme se dopustili té zbytečné chyby. Skvěle. Už jsme o hodně víc kreativní, ale pozor, tady ten dlouze rozehraný aut. Podívejme se, 2 přihrávky, je to na druhé straně. Tady to máme trošku otevřené, tu obranu. Němeček musí doběhnout pro míč, no a podívejte se, jaké problémy s tím měl. To není pozice, která by mu vyhovovala. Další pád. No a pohodlná pětka Richarda Moungy. To je několik zase smolných... Těšili jsme se na to dlouho, ale bohužel myslím si, že někteří z nás, včetně mě, nepředvedli to, co by chtěli, takže čekali jsme, že bude vysoký tempo, ale jako nepřipravili jsme se dostatečně. Jako nestačí 2-3 týdny o tom přemýšlet, jako asi 2-3 roky možná přemýšlet o tomhle tempu. Tak my jsme to neslyšeli a ani mnozí z hráčů, protože se začali ještě stavět do toho posledního mínu. Tak je konec. Vysoká porážka, ale už v té kampani, která lákala diváky do hlediště, tak se mluvilo o tom, že víme, že nás spláchnou, ale stejně se budeme těšit a stejně uděláme všechno. Davide, máš pravdu, ale druhá hláška byla, že víme, že nás zadupou. A dneska nás teda Barbarians rozhodně nezadupali. Odehráli jsme super utkání, nekoukejme se vůbec na výsledek, protože výsledek dneska nerozhoduje. Odehráli jsme skvěle proti něm prvních 20 minut, nepropadli jsme ani ve druhé půli. Myslím si, že rozdíl těch poločasů je minimální, že vlastně bodově to bylo téměř stejné.